Dobrý den, jmenuji se Jan Vedra, vystudoval jsem právnickou fakultu Masarykovy univerzity v Brně. Momentálně jsem advokátem, ale mám bohaté zkušenosti ze státní správy, s exekucí i ze soukromého sektoru a z podnikání. Sem na útěchu jsme se přistěhovali před 6 lety, kdy jsme hledali čisté životní prostředí a klid pro sebe, pro svou rodinu i pro naše děti. Pocit toho klidu a bezpečí byl trošku narušen před rokem návštěvou tady zloděje a proto si myslím, že by určitě stálo za zváženou zaměřit se i tady na tuhle část, aby opravdu ten pocit bezpečí tady byl výraznější. Tomu by pomohly podle mého názoru alespoň instalace jedné až tří kamer na nějakých frekventovaných místech v útěchově, které by byly schopny tu situaci tady monitorovat, protože situace u bezpečnostních složek asi není úplně růžová. Nevím, kdy jste tady naposledy viděli někoho z policistů, ať už městské policie nebo policie České republiky, takže alespoň ty kamery si myslím, že by nám mohly pomoci. Pokud tedy vás tohle téma oslovilo, přijďte k volbám, volte jedničku, útěchový.